bavíš. Zdravím arenu. Tak může být to Lukáši, tak máme všichni porty? Ne. Ne, ještě nemáme, povolám se ještě podívat, kteří... Už je tam ten pět, to nesváží. Jedna, dvě, Honza jde. Oni se bojí mého hlasu, bojí se mě nazvat. Jedna, dvě, a pak když jak jsem jednou rozhodla, já se potom... Já se potom točila pořád do kola. To si mama. Potom se na ní houpaly tvoje děti. Stála na levo. Odom. Za války se nová část domů zhroutila. A všichni sousedi říkali, že to máme zbourat a postavit znovu. A tatínek jasně řekl, ne, všechny, co se zachovalo, nechá. Dům postavil můj otec a já ho bourat nebudu. No, ten dá všechno opravdu. Tatínek byl slavný člověk. Vy jste slyšel slova. Skvěle. No my ale nevíme, kdy, my neslyšíme ten text, takže netušíme, jak to jako graduje vůbec. Vy tam neslyšíte text vůbec? Ne, to nevíme. Jako by se to se mnou houpalo. Vše to tam zase spadlo. Ta voda špatně odtejká, když nás podzumuje ta elektřina. No dobré, je to líbí, já jsem vlastně ještě nešel stát, takže pro mě je smíš večer. Jo, tamhle se mnou rozpil karfu, tamhle se rozpil karfu. Řekněte prosím potom holkám, aby to zabil. No jo, no, Lizinka slíbila, že přiveze 100 vajec. No. A zatím to není ani Líza, ani
Tak, hele, mělo by se mu říct, aby sehnal nějaký ty dveře. A jaký dveře? Ale no jaký, asi k tomu záchodu, co je venku, ne? Aha, no počkej, a co jsem na tohle dveře dáte tak? Co ta kočka pořád tak zve? A snídat jako dneska nebude, to co? Ježi, nech toho, za chvíli bude snídaně. Bože, kam zase všichni zmizeli? Hele, na tom hajzlu chybí kus toho hajzlu. Chudák kočka, sedí na stromě sama samotníka. No by už tam dokázala, ale svůj zkušen může. Ty, Kostio, počkej, počkej. Kostio, co ty bys tu kočku z toho stromu sundal, co? Volím mi prde, jo? Aby se taky neposnal. Že bych vám koupil nový dům, větší, prostornější, lépe vybavený. Počkej, a co hroby? Jaký hroby? Tak hroby našich otců. Jsou tu pohřbení našich prademečkové. Tvůj tatínek leží v Moskvě. Na hrobě větší. Dobře, ale kdyby se to tady opravilo, tak se tu dá normálně žít. Ježiši Kriste, proč chcete všechno pořád modernizovat? Co vám to vlezlo na moře? Paníčko, představ si, že mě už tam ukáme na takovou hrobu. Ale bolí mě všechny čakry. Barbaro, a co jako? Co jako, že ty řekneš euro okna? No a nešlo by to prostě jenom opravit, jo? Před 100 lety byly tyto domy stavěny podle nejmodernější technologií. A to je vše.